Minecraft příběh, tajemný hráč, 5. díl. Stál jsem před svým domem a nemohl uvěřit vlastním očím. Na střeše byly 2 tajemné postavy. Ani jedna se nepohnula, jen se na mě dívaly. Opatrně jsem otevřel dveře domu. Uvnitř bylo všechno rozházené, truhly byly otevřené, po zemi ležely bloky a pochodně zhasly. Na stole ležela stará mapa. Nikdy předtím jsem ji neviděl. Uprostřed mapy byl nakreslený velký červený kříž. Vzal jsem si ji a vydal se na cestu. Šel jsem dlouho přes lesy a hory, až jsem dorazil na místo označené na mapě. Byla tam jen malá kamenná studna. Když jsem se podíval dovnitř, byla úplně prázdná. Pak jsem uslyšel tichý hlas. Skoč dolů. Ustoupil jsem o krok zpátky. V tu chvíli mě někdo lehce chytil za rameno. Rychle jsem se otočil a příběh končí. Jestli chcete 6. díl, dejte odběr a napište do komentářů 6. díl.